Chceš vyhrát tuhle káru? Více informací najdeš na webu. Více informací najdeš na webu. Jo, dobrý. Nesmíš se. Ještě? 3x W. To jsem byla neupravená tady celou dobu. To mě povídej, já s tím nosem a rukou. A Oča řekne, prachy jsou ti na hovno nebudem říkat. Přijeď a splň si svůj americký sen. Noch einmal. Cože? Já tady přijedu ještě jednou. Přijeď a To je přesně ono. Keep smiling, který můžeš vždycky vystřihnout. Chceš vyhrát tuhle káru? Tak doval 9. června na Lucky Crisis Weekend. Více informací najdeš na webu. www.lcv.cz a to V je dvojitý. Prachy jsou ti na nic. Tohle je ta pravá výhra. Přijeď a splň si svůj americký sen.